Takže dámy a pánové, já jsem Otlet a vítám vás tady u nového videa a dámy a pánové, dneska jsem se vrátil, nebo respektive včera v noci jsem se vrátil z a dnes ráno jsem se vrhnul na natáčení nového videa, no a dneska si zahrajeme vlastně tady za Michaela, profesionálního fightera a bude to dost zajímavý, bude to zase naplněný akcí, protože akci máte rádi, ale ještě předtím než začne tohleto video, tak jste si mohli všimnout, že na YouTube je taková nová funkce a to se nazývá placené členství, máte to, když koukáte na moje video, tak snad vedle uh, toho, kde můžete dát klasický odběr, tak máte tlačítko připojit se. No a já jsem si pro vás připravil takový tři úrovně. Jedna se jmenuje atlet, druhá trenér, třetí legenda samozřejmě jsou finančně trošku odlišný, jinak chci předem upozornit, že nemusíte vůbec nic platit, o nic jako o žádný obsah nepřijdete. Spíš dostanete jako extra nějaký obsah, který doteď nebyl, pokud si zaplatíte tady to členství, no a výhodama členství jsou například prostě živý přenosy pouze pro členy, pak máte nějaký exkluzivní videa pouze pro členy a pak další věci jako hraní her s vámi a tak dále. Na to se mrkněte, máte to tam, no a my už se do toho můžeme vrhnout. Tak dámy a pánové, jak jsem říkal, dneska budeme hrát za profesionálního fightera, což znamená, že tady máme tenhle ten nádherný Mercedes, kterým se vlastně budeme vozit a v kterém se budeme léčit z naší rozbitý pusy z nějakého jako fightu. No a tady ten Mercedes konkrétně je CLS, je to CLS 53, je to ve verzi AMG, vevnitř je to klasický krásný honosný Mercedes, počkejte, podíváme se na to. Jo, vidíte, máme tady krásnou prošívanou palubovku, máme tady obrovský displej Mercedesovej, krásný volant s nád, ještě nádhernějším znakem, fakt se mi jako Mercedesy líběj A vzadu je to takový trošku menší, jo, je to spíš pro dva, je to spíš pro dva, kufr taky není moc velký, ale tak dejme tomu, že, hele, my jezdíme snad sami, s nikým jakoby... Nikoho moc nevozíme, takže pro nás je to úplně dostačující. Mimochodem si taky mrkněte na, atlet, na Instagram Atlet YouTube, kde už brzo bude další soutěž. Takže na to taky mrkněte. No a my se pojedeme podívat. My se pojedeme podívat teda do našeho vlastního fight klubu, který jsme si založili, ale ještě předtím, nebo cestou otestujeme tohleto auto, takže počkejte, já zastavím na nulu. Jak už jste si mohli všimnout, je to docela jako raketka, jo, je to benzín. No a půjdeme si to vyzkoušet, takže pojďme na to, protočíme trošku kola a pojďme zkusit zrychlení. Wow, OK. Dobrý, zrychlení je hodně solidní. Už jsme aktuálně na nějakých 200 km za hodinu. Wow, OK, dobrý. Tady to je hodně velký beast, jo. Tady to je fakt hodně velký beast. Počkejte, ještě můžeme zkusit uh, schválně nějakou trakci. Už jsme tady mimochodem u našeho Fight Clubu, ale tak vyzkoušíme ještě trošku trakci, ať o, neřeknete, že jsem nevyzkoušel takovýhle nádherný auto, byl by to hřích. No a je to krásný, drží to i na silnici krásně, takže trakce je výborná a já si myslím, že to nemusíme nějakým způsobem prodlužovat, naše auto zaparkujeme, počkejte, vejde, nevejdeme se do prčice, já to musím obět. Tak, tady to objedeme. Mimochodem jsme tady vedle klubu, který se nazývá samozřejmě Vanilla Unicorn, což je takový hříčný klub a vstup je tam až od 18, 18+. Plus. A tady už vidíte náš Fight Club, jo? Máme to i s interiérem, takže počkejte, já musím nějak šetrně tady zaparkovat, ukažte. No. No a teď už se můžeme jít podívat vlastně tady, tady na náš Fight Club. Jelikož jsme profi fighter, tak o, samozřejmě zápasíme, to je jasný, ale už jsme si pořídili i svojí, jako takový svůj basement, takový svůj, takovou svoji základnu. Ježíš tady týpek už se rozcvičuje, tak nejspíš poje do ringu. No, to vypadá na dalšího fightera, ale tady si to právě rozdává nějaký týpek, podle mě nějaký mechanik versus bodybuilder, takže vypadá, že mechanik vyhrává docela. Pojď, mechaniku, pojď, pojď, pojď. Tady máme, koukáme Trevora, tady nějaký naštvaný s flaškou, toho pak budeme možná muset vyvíst. Nicméně jako takhle se dá docela dobře vydělat, jo? můžou si lidi připlatit i za VIP, to je tamhle nahoře, můžou koukat z takový speciální baňky, tady máme i Jimmyho, no a tady to je vlastně náš jeden zdroj teda příjmů, protože už nemůžeme vydělávat přece jenom z zápasení, samozřejmě, že naše jakoby druhy výdělků nejsou úplně poctivý, jelikož jsme prostě pouliční fighter a tady právě máme takovýhle menší bar, jo, skázejí se tady různý lidi, ale většinou jsou to lidi, co si na, například tady dávají páku, nebo tady prostě popíjejí pivečko a tak dále, jo, znáte to, pohodička. Tak, tady už máme svůj kancelář, kde koukám zrovna, máme možná dvě fighterky, který ne, nejdou sem dělat žádný praktiky, ale jdou sem podepsat možná nějaký kontrakt, protože nově začínáme, chceme tady zakládat v Los Santos UFC, a začínáme samozřejmě i s ženskými fighterkami, takže asi tak. Kdo by nevěděl, co je UFC, tak to je vlastně organizace, kde se mlácejí uh, lidi klasicky. MMA. První fight, který dneska musíme absolvovat, který máme samozřejmě zaplacený. Akorát se mi tam úplně nechce, protože to je v getu, ale tak co? Půjdeme na ten fight a vidíme se asi až za chvilku. Teď jo, jsem vám ukázal tady všechno, co bylo potřeba. Máme tady hodně motorkářů, jo, nebo tady už vidíte podle těch aut, co se tady asi schází za lidi. Tak první fight, který nás vlastně dneska čeká, tak bude fight tady v getu a je to dost takový problematický, uh, dejme tomu fight, sice dobře zaplacený, ale může se to hodně zvrtnout. Tady by se měl odehrávat, koukám, že to tady ještě nikdo úplně nepřipravil, no na tom ne nebude žádná vida, nečekejte žádný profi jako ring, bude to prostě, budou to podle mě se auta dokola a bude se fightovat rovnou, jo, takže nečekejte žádný zázrak, my tady počkáme, ono to stejně má být, kolik máme hodin. 17.00, mělo by to být v 7, pokud se nepletu, takže čas ještě je. Já tady, já tady trošku pokempím, nicméně počkejte, necháme to, necháme to tady třeba, jo. Tak, super. Můžete se na mě podívat, že jsem se vlastně převlíkl a to je z jednoduchého důvodu. Je to samozřejmě z toho důvodu, že nebudeme jako fajtovat v obleku, jo. Z hlediska nějakých pravidel to ani nejde, ale jak můžete vidět, Michael má trošku jiný je vlastně krk a celkově obličej, co se týče jako barvy i pokožky, tak má jinou hlavu než zbytek těla. A je to z toho důvodu, že už jsme prošli několika plastickýma operacemi, protože přece jenom tam můžete takhle vidět ty Leky, jo. O, Michael prostě nedopadl kolikrát úplně dobře, Hele, tam máme kočku, na nazdar, tak jo trošku se nám konečně setmělo a můžeme vidět, můžeme vidět, počkejte, jdeme se schválně podívat tady za roh a super, super, takže už tam jsou, už tam jsou připravení lidi a hlavně už je asi připravený nejspíš i stage na náš fight, takže se můžeme pomalinku přesunout naším krásným autem k místu fightu. Mimochodem ještě počkejte jedna věc, pokud jste takovýhle fighter a berete závody v getu, tak určitě je dobrý si vzít zbraň, kdyby se náhodou něco podělalo, jo? Ty peníze jsou za to dobrý, konkrétně je to 100 000 dolarů za zápas, ale nikdy nevíte, co se prostě tady v tom getu může podělat. Většinou se teda něco podělá, je to takových 70 na 30, ale i tak jsem to chtěl vzít, jelikož 100 000 je dobrá nabídka a koukám, že náš soupeř bude a je nějaký muscleman. No ten nebude moc silný podle mě. No nic, půjdeme, půjdeme se teda, teda, přesunout do ringu, mimochodem mám teda i neprůstřelnou vestu, kdyby náhodou. Počkej, kam muscleman Pojď do ringu hezky, pojď do ringu a tady si to můžeme vyříkat, ale žádný takový že MemoRing. Tak pojď, pojď hezky do ringu. A přidal jsem se vlastně mod, kde máme přidaný jako soubojový systém, jak můžete vidět, podle polohy pěstí to už není klasický fightový systém tady z GTA a hezky vypnuli jsme ho, ne do prčic. Do prčic, on to přežil, bylo to jenom jedno káočko, ale už tady po nás začali střílet, takže no to je přesně ono, já jsem vám to říkal, že se tady vždycky musí něco podělat, takže pojďme, tohle to je záložní plán, tohle to je záložní plán, samozřejmě dneska budeme fajtovat i v docela normální oblasti, ale tohleto bylo teda malinko přešlap, no ale tak aspoň vidíte, jak to tady chodí, když chcete fajtovat za velký peníze, jo. No tohle to není možné. tak člověk chce být na den profesionální fighter a takhle mu někdo hází klacky pod nohy. No hele, víte co, zbíhá se jich tady víc a víc, tohle to není vůbec dobrý, takže jedeme pryč. Naštěstí policajti do tady té oblasti vůbec nejezdějí, jsou tady nějak, nějakým způsobem i podplacený, takže jedeme pryč. se tady po nás dobře jdou, dokonce po nás jedou i nějaký auto, takže rychle, rychle pryč. Tady můžeme vidět náš krásný svítivý interiér, teď se jedeme podívat na nějaký jako normálnější legálnější fight, takže jdeme na to. Já jsem se aktuálně přesunul teda na vesnici, kde, na, kde se nám ozval náš promotér a máme se prostě tady za ním dostavit do určitého podniku, který by měl být víc uklidněný. Máme tam za jedno zbít jeho fightera, odměna tam je nějakých 20 000 dolarů mám pocit a pak se taky máme podívat na jednoho sekuritáka, který ho prostě už úplně netěší. Takže jdeme se na to podívat. Tady vy můžete vidět Fight Club, takže pojďme, pojďme to zahájit. Teda tuhle tu misi, nebo dejme tomu tady ten promotérský fight. Takže teď si máme promluvit s promotérem, což nebude problém. Prostě tady zalezeme dovnitř, jasně. Wow, OK. Je tady docela dost lidí na to, že venku nebylo vůbec nic slyšet, ale jasně, máme tady dokonce i ring. Tomuhle se dáme, pánové, říká teprve pořádný promoterský klub. Jasně, promotera tady máme v jeho kanceláři. Pojďme na to, a pánové. Jasně, vítej ve Fight Clubu, mi říká. Je to nově otevřený Fight Club, prosím vás, tohleto. Tak, teď nám tady náš promoter říká nějaký pravidla tady k tomu Fight Clubu, jo, že tady prostě ne nemáme o něm mluvit. Jakmile někdo zařve, tak mám přestat s fightováním, protože je to trošku solidní a nechtějí tady žádný umrtí, jak se to něko několikrát už stalo. Pokud je tohleto moje první noc v tomhle Fight Clubu, prostě musím zápasit, takže půjdeme se na to podívat. Takže 20 tisíc dolarů bude moje odměna, máme teď jít do šatny se nějakým způsobem převlíknout, no já už jsem teda převlečený, jak můžete vidět, ale tak dobrý, zajdeme tady do šatny, zajdeme tady do šatny a jdem teda, jdem to zahájit, takže jasně, mám si změnit oblečení, pokud teda nějaký vůbec to a mám jít do ringu, takže oblečení my si měnit nemusíme, protože už jsme na jednom fajtu dneska byli. Nemám teda neprůstřelnou vestu, takže kdyby se tady začalo střílet, tak je po mně, ale budeme věřit tady promotérovi, že nás nenamočil do nějakého bůví jak nelegálního fajtu, jo. Takže jdeme na to, že tady jsem pána chudáka schodil. No, to je jedno. Takže pojďme do svýho rohu tady v ringu a uvidíme, kdo je náš první soupeř. OK, dobrý, Lamáre, nazdar seš to ty. Tak pojď, tak pojď, nějak tě vypnu. Tak, měli jsme tady ještě nějaký technický problémy, ale teď už konečně můžeme jít na to. Vestu jsem na sobě ani teda mít nemohl pro nějaký jakoby bezpečnostní účely, takže pojď Lamáre. Tak, pojďme mu dát pěstí, uvidíme, jestli se chytí trošku a vypadá to, že jo. Takže pojďme ho zkusit vypnout. Tak vidíte, zblokoval mi jednu ránu, což je dost hustý. Zase mi zblokoval další ránu. Pak si ukážeme i nějaký championship dneska, ale No do prčic, tohle jsem přesně nechtěl, takže pojď lamáre, je to docela náročný souboj, ale tenhle ten systém soubojů mě fakt jako baví, jo, podívejte se tak dobrý, trošku se do toho opřeme, ono je to docela těžké, hele, káočko, káočko, ok, ok, tohle to bylo káočko, nebo už jsem ho vyndal úplně, vypadá to zatím jenom káočko, dobře, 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 myslím, že třikrát může vstát, takže uvidíme, uvidíme, jestli stane ještě, nebo jestli už ho položíme úplně, já se docela věřím, co? Tak pojď, Pojď Lamare, trošku tě, trošku tě vyndáme, pojď, je to teda volný styl, takže můžeme dělat de facto cokoliv a pojď kámo, dobrý, vypl jo, super, vypli jsme ho, uh, máme se vrátit do rohu pro naše, aby jsme dostali dalšího oponenta, takže dokonce jsme mu vybrali i peníze, tak jo, náš další soupeř nepřišel, ale tady ten týpek, jak jsme ho strčili, tak se přidal do ringu a chce se mnou fightit, takže pojď kámo, dobrý, chceš se mnou fajtit, ok, máš to mít, máš pěkný hodinky a je mi úplně jedno, že bys mě s nima mohl třeba, já nevím, rozbít čelist, ale půjdu do tebe, úplně bez problému, pojď, tak pojď chlapče, ale chceš tady tvrdý... Dobrý, ten mi docela dává. Moment, musíme do něj rychle. On je, on je silný, ale nevydrží to podle mě tolik. Takže pojď, Dostaneme ho na zem, pojď hezky, pěkně, Michael. A jdeme na to. Jdeme ho dostat na zem, výborně, dáme mu pár pěstí tady na zemi. A pak ho samozřejmě můžeme ještě zvednout. Tak pojď, ty parchanté jeden. Moc toho asi nevidíte, ale samozřejmě Michael mu ty dává prostě na zemi. Tak, necháme ho, ať se zvedne. OK, teď jsme se dostali mimo ring, takže pojďme zpátky. Chlape, co, nestačilo ti to ještě, nestačilo ti to, tak pojď. Vypínačka, super, dobrý. To vypadá, že jsme ho sundali, nebo ne? Ne, ještě ne, dobrý. Tak, chlape, tak pojď. Tak pojď, tak pojď si to se mnou ještě tady rozdat. Tak, hezky, pěkně, pojď a rychle, rychle, dokud je v rohu, do kutě v rohu, tak ho nasolíme, výborně, tady to už vypadá na totální káočko, takže půjdeme se domluvit tady s naším promotérem, o, jestli nám dá peníze a jestli nedá, tak o, bude pěkně zle tady. Promotér nám dal nějaký peníze, dostali jsme teda 20 tisíc dolarů, jak nám to slíbil, i přesto, že teda nešli další soupeři, tady koukám, že všichni jsou z nás úplně nadšený a máme si to taky vyřídit s tímhletím sekuritákem, takže nemáme už moc životů, tenhle ten sekuritá je prostě nějaký špatný, takže půjdeme si to s ním vyřídit a chlape, co to tady, co to valilo tady do našeho promote. ok, mm. OK, tenhle ten sekuriták nebude asi úplně, nebude jakoby úplně zase neschopný, si myslím. Tak, pojďme. Pojďme ho zkusit. Jo, výborně, dobrý, tak to, to bylo všechno. OK, tak to možná byla jenom taková pumpička, byla to taková pumpička a tohleto už jsme teda pro promotéra udělali, no a doufejme, že už jsme si teď kvit. No OK, tohle byl Fight Club, tohle to byl Fight Club legální a teď se přesuneme na pouliční street fightovou ligu, která už není tak legální, ale za to je hodně, hodně hustá, takže půjdeme na to. Jsme tady zase zpátky u Fight Clubu a uvidíme, uvidíme jestli to teď dáme nebo nedáme a doufejme, že brzo nikdo bude mít zbraň. O, nejhorší zbraň, co můžou mít, tak je určitě baseballka, protože ona jak je dlouhá, tak tu těžko jí seberete prostě, nebo těžko jí jako prostě buď jemu nebojí ale dobře, tady máme Kingstra nějaký, jo. První kolo šlo překvapivě až extrémně rychle, dali jsme jí zase nějaký kombíčko trošku. A samozřejmě můžeme vyzkoušet prvky o, tady našeho fighterského stylu, takže můžeme vlastně pak i, no tak teď dostáváme, Hej a dost, teď dostávám prostě úplně nesmyslnou zbytečnou bídu. Tak, teď jsme jí vypli paní, nebo nevy... Jo. Podle mě má jenom káočko, podle mě má jenom káočko, takže stávej. A pojďme tohle to dodělat. Proč mi dávají samý ženský, jako to mě takhle poceňujou? Ne, že by ženský asi nebyly dobrý fighterky, jo, ale podívejte se, já to dávám jak nic. Tak, super, dobré. Tady máme konečně nějakýho chlapa, i když to vypadá nějaký bezdomovec. Tak, super, pojďme. A chlapče, tak o, pojď, já ti dám nějaký vypnutě nějakým způsobem. No, tak teď mě týpek málem... Dobrý. Já jsem říkal, proč někdo nemůže mít nějakou zbraň a zrovna teď mají dohromady dvě a výborně. Odzbrojili jsme jednoho borce. Tak, ale bacha, naše životy nejsou vůbec dobrý a tady ta s tím páč, páčidlem páčitlem se mi vůbec, ale vůbec nelíbí. Tak, pojď, výborně, tak super, jau, OK, tohle to je trošku brutálnější, uznávám. Pojď, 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 wow, teď jak ho bodáme, ne, tím úplně, ty krásno, tak to je hodně, jako teď jsme hodně s tím nožem open. nicméně tady jsou takový pravidla, že pokud o, tady někomu se berete zbraň, tak ji můžete sám nosit, což je samozřejmě dobrý pravidlo pro mě teď. Ale Ukažte, tak týpka jsme tady na chvilku sundali, tak výborně, oni nám myslím tu zbraň taky můžou sebrat, ale zatím jsme jako hodně, zatím jsme jako hodně profi. Vyhráváme tenhle ten championship, ale hlavně díky našim zbraním, kor, ale tady jsou prostě takovýhle pravidla, jo, já zas, mě jde hlavně o ty peníze, co za to dostanu, nejde mi o to, že jsem tady půlku lidí zabil nějakou lahví, ale víte co, zkusíme ještě, jsme ještě neměli, zkusíme teda, wow, OK. Tak páčidlo taky není vůbec špatná zbraň, ale počkejte, jdou na mě tři a to prostě už nejde. To byste pěstma podle mě už jako nedali, proto já vždycky chci nějakou zbraň. Ono jako je to docela náročný. Oh, tak teď jsem ho vypnul největším způsobem, jakým to šlo. Tak počkejte, do prčic, do prčic. Oni se nedají tím blbým, no, vyplně. Vyplně ve třech letech, takže půjdeme dál. A tady to necháme asi bejt, protože se nám to úplně nepovedlo. No. No a dámy a pánové, jedna z posledních věcí, která nás dneska čeká, ale bude dost zajímavá, tak bude vlastně exibice, na který se vlastně účastníme, jelikož jsme poměrně slavní, máme přece jenom vybudovaný nějaký třeba ten Instagram a podobné věci. A ta exibice spočívá v tom, že prostě budeme si zápasit, s nějakým nouzáčkem, s nějakou, jako, s nějakou celebritou tady v Los Santos, prostě s nějakým, tady víte, jak vypadají ty celebrity tady v Los Santos, jsou to takový pochybný lidi. No a tady už vidíte, že mám připravenou, dejme tomu takovou klec, jo, každý je z toho nadšený, rozumíte. A ještě nevím s kým teda, ale někoho nám tam prostě přidělej a musíme si s ním dát nějaký fight, hlavně mu nesmíme tolik ublížit, jo. Nevadí, když mu dáme nějaký kávočko, to máme jenom povolený, Půjčil jsem si na to Doge, o, tady ten Dodge, to je konkrétně verze Demon a můžete to znát z videa, kde jsem hrál vlastně za Marshmallow a můžete se na ně taky podívat. No a půjdeme se tady podívat do tady té klece, jasně pozdravíme lidi, chápete, tak, takový prostě blbosti, jo. Musíme tady prostě nazdar, nazdar, jo. Všichni jste super, všichni jste skvělí. O, Michael přece jenom je takový trošku zmetek tady v tom módu, takže o, nemá rád, podle mě, ty lidi tak upřímně, jak oni si myslej, ale tak dejme tomu. Poslali tady proti nám Lazloua, což je vlastně moderátor show Famer, Fame and Shame, což jo, teda tím pádem bude úplně jako jednoduchý. Ani se nezapotím, čekám. čekal jsem, že proti mě dají třeba jako Conora McGregora, ale ne, oni pro, proti mě dali Lazloua. Takže Lazloua, kámo, já mám takový pocit, že ty padneš hodně, hodně brzo, jo, ale nejsem si úplně jistý, no. Tak počkejte, ale pozor, dává docela dává docela hity. Tak, pojďme mu dát schválně, se ho vypneme, jo. Kdyby jsme vypli tak tady asi potěšíme hodně lidí, protože podle mě nebude moc oblíbený, dobrý. Nejme tomu, vezmeme ho na zem, vezmeme ho na zem, ať tady před divákama ukážeme nějakou tu show. A pojďme mu trošku dát do drštičky. Trošku na ať ukážeš tady, kdo je tady vlastně král. Kámo, jau, no, teď si dostal menší kaočko až tady z tebe ukápla krev. Nic má pánové, já si myslím, že by tohle mohlo být úplně všechno. Pokud se vám tenhle ten fight speciálek, takový, kde jsem hrál vlastně za fighter a celý den, o, líbil, tak určitě nezapomeňte dát like, napište nějaký komentář, dejte po případě členství na YouTube, o, no prostě té komunitě a mějte se krásně, takže čau, čau, čau.